Milí přátelé, představuji vám svůj nový dokončený obraz, který jsem nazvala Šepot intuice. Vlastně představuje spíš takovou živočišnou citlivost, takový, jak ty těla tady jsou krásný a jak cítějí sebemenší šelest, sebemenší dotyk, sebemenší pohyb myšlenky. Jsou do sebe vklíněné a hypercitlivé. Ta zelená barva, ta svěží jarní zelená, představuje zrození něčeho nového, něčeho, co je tady úplně nové, jako nový citový, pocitový zážitek. Cítíte tu souhru až hudební a všechny ty přírodní motivy, ty kudrlinky nás zvou k té jemnosti, k té energii, která pořád krouží a v které prostě tančíme a hrajeme s ní ten život. Tak takhle spontánně vám povídám o tom obrazu, abych vás naladila a možná, že vy máte další jiné, úplně jiné pocity u toho obrazu. Tady jde spíš o to, ne o tom příliš přemýšlet, protože si budete říkat, jo, kde má hlavu, tamhle je prso, tamhle je ruka, ale o to tady nejde, nám jde o tu souhru. O ten šepot intuice, o to, v čem nás to obohacuje na té naší vnitřní úrovni, při tom našem vnitřním životě, jak to v nás rezonuje, co nám to vnitřně říká a čím se stáváme bohatší. Teď koukám na tu hlavu té ženy, která je k nám z profilu. Jak ta její hlava je úžasně, úžasně kudrnatá. Jako kdyby z ní šly všechny ty intuice, které ona do sebe natáhla. A ta druhá žena, která je spíš uvnitřněná, taková schoulenější, tak ta to přijímá někam tam dovnitř, do své duše. Tak vám přeji krásný zážitek i pro toho, kdo by chtěl mít ten obraz doma a těšit se z něho a inspirovat se jim. Moc vás zdravím a objímám jako ten obraz.